hlasu dalšího videa a dneska je to... Z Bravaly. Ano, bude to náš první díl z Bravaly. Tentokrát to bude na Steamu. A vidíte Lukáša na kamere? Ale ne. Dobré. Takže já už točím Bravhalu. Dneska si zahráme Bravhalu a to jste počuli. No. A jdeme na to. Fall Jo. Takže, ne FIFO, ale pojď jedna po jedna, aby byla sranda. Takom. Takže, ak se mi to naštartuje, že pojďme na server, tak já to střihnem, abyste nemuseli čekat. Tak, ty střihnu. Takže já jsem to střihl aj teraz, takže počkejte. Tak tři, dva, jedna, čusa. Tak jsem tu zpět s Mapušem. A já jsem tu těž zpět. Takže už máme tu Bravhalu a jsme tu spolu, Lukáš je tu. Počkejte, dobré. Dobré je na tom, že mi ukazuje, koliko točím, jako čas. Nějaký. Tak můžete vidět vlevo nahoře. Jo. Počkej, já myslím, že budem tým. Jo, dobré. Jinak vám ukážeme tyhle ty schopnosti, můžete na tomhle dělat takhle. A nebo tohle! Počkejte. Ne, alebo tohle! Alebo tohle! O, to jako robíš? Alebo takhle, čum? Ne! Čum? Ještě vám ukážu tady to. Hej! Kámo, koukaj! No, a když takhle padáte a nemáte skok, tak uděláte. Nebo tohle. Pojď. Podruhu, já jim ukážu něco. Ej! Nikto, aby si tam spadl. Počkej. Dobré. Počkej, já jim to ukážu. Tak, Matuši. Prosím. Dobré. Děkáš. Dobře, tak já už nikdy nebudu stočit s tebou video. Prosím. Sorry. No ale dá by to takhle bylo. Takže jo, takže tohle naš, s Matušem bylo naše poslední video. Doufám, že se vám poslední video líbí. Ne, a já budem točit tam. Taky. Se vždy musíš nasrat. Ale to je jen hra. Jo, to je jen hra, když mě urážíš. Takhle zabij, já ti dám přednost. Tak. Ty to jen hrá, Matuši. A má vyrovnaný. Dobre, vám ukážem schopnosti na to pirátovi, takže takhle. A můžete hádět tak jako do guličky. Alebo, ještě se na schopnost, že skočíte a urobíte to. A já vám ukážu tady to. Takhle máte protivníka, takhle odpálíte. A nebo můžete takhle udělat tady to. Mrt. Můžete urobit tady to. Můžete udělat tady to. Pozrite. Jo. Bravala je dobrá v tom. A víte, co můžu udělat? Ne. Proti protivníkovi. Pojď na mě, Lukáš, jakože rovno. A koukejte. Počkej. No. Tak ho odpálíte. Bum. Jo? Pojď na mě. Jo. Bum. Ahoj. Dobré. Já mám ještě jednu schopnost, to je dobrá. Takhle. A můžete ho takhle odpálit. Počkejte. Nebo... Šup. No mám zase ten nebelní merch. Pojď. Tygrica! Tu mám taky! Prej, pojď na mě! Bum! Mně se to úplně lagovalo! Kámo, jinak tenhle bodvar je hlavní postava. Skoro! A... Děkáš!
Adegeš. Jestli se vám toto video bude líbit. Jo. Tak natočíme druhý díl z Bravaly. Jo. Ne, tak si naserte vlko. Čau, vlko. A pokud ano, tak dejte dislike, BOOM! To bylo. Mám drap. Egeš. Tohle to bylo. Mám drap. Moje drap. Jo. Já se ti vyhnu. Mrt! Počkej. Já natáčím už 6 minut. Já těž. Bum. Já tak bum. Já dělám takový bum. Jinak, z tohle ty křící, když máte meč, tak se můžete takhle rozeběhnout. U Matuš mi zkouší tohle. Bum. Jo, jo. Vydáš. No je to i férový zápas, nesmíš mi zdrát. Pojď sem. Hey guys. A je to tam. Dobré. GG. Jinak vidíte, že už mám skoro 4000. Dobré, můžeme. No, 3, 2, 1, teď. Počkej, já to střihnu. Tak jsme tu zpět. Jsme tu zpět. Já točím 7 minut. No já ti? 7, 16, 7, 17. 7, 30. Jak vidíte, Matuše. Já jsem hnědý. Ty tygre, vole. Na Matuše mi nikdo... Hraba nebude. Doufám, že se vám ze Slendy Stabíš ten film líbil, jak jsme točili s Matušem. Jo. No. Já se tam taky připojil velmi rád. Jinak ten film bude i z ničeho jiného, třeba. Něco vymyslíme. Jo. Jo. Jinak, když máte tady toho debila, tak máte výhodu, že ho tady můžete napadnout toho druhého. To člověj! Si to taky vemu. Ne, podvar! Nikdo nebude streamovat do Lukáša. Bum! Kamu, já jsem... Dabrkal. Ty jsi nikoho zabil? Bacha, bum, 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 bum! Pomocte Lukášovi, zachrana akce. Takže já bych se to už asi ukončil a čusák. Já ne. Neodpojí se Stýry, neodpojí se! Já jsem to ukončil. Ebil! Pozrite se na to video. Tak já to taky ukončím.